Vítám vás u 24. dílu mýho let's play na hru Horizon Zero Dawn. Já jsem Jetfix a my se tady budeme pokusit udělat to, co jsme minule nezvládli. Což teda znamená tenhle kemp a Tolneka, protože z nějakého důvodu to nemůžu vůbec udělat. Vždycky to nějak posadu, mají tam granáty, já se vždycky nechám nachytat. No prostě je to zábavný, takže teď se o to pokusíme. Už tady chodí i ta mašinka, ten koruptor. Posranej. Ale to nás zatím nezajímá. Se pokusíme dostat nenápadně až k tomu Heavy Buzerantovi a to pak zabijeme úplně na pohodičku. Nicméně bude to trošku problém, protože... Dobrý. Zase tebe? A tebe já jsem nevolal. No nicméně uděláme to jednoduše. Moment, ne, tohle jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl asi. Budu doufat. Tohle vedle toho ještě. Easy. Dobrý. Tak aby to rozhodně šlo. Dead, but not long. Watch out. Paráda. Jak se mi to líbí. Jednoduchá strategie. Vodka. Oh, co to kurva bylo? Resource supply box 6x. Dahek. Tak to je hodně hustý, ale. My zrovna docházeli ty, že jo? Rychlý cestování, já jsem si všiml, že se tam párkrát objevili, tak to je paráda. To je bomba, a to si můžu určitě dokraftit všechno ammo. Takže prostě, proč ne? Nebudu to teď dělat, protože když se chcípnu, ale budu nasranej. Heavy. It's hard too. Kde je ta mašina? Tamhle stojí. Takhle jednoduše jsem ho zabil, to je paráda. Kde ty se vzal za mnou? No nic, nebudu to řešit. Došly mi náboje, nevadí. Máme level. A z nějakého důvodu mi vybude mobil, nevadí. Nebudu to řešit teď. Zajímalo by mě, odkud mě jako střílíte, vy buzeranti, když jsem vás tam zabil. Sareš mě. Dobrý. Ne, nemůžu. Já bych se rád dostal tady nahoru někde, protože už by bylo pak jednoduchý. Paráda. Já jsem čurák. Dobrý. To se mohl trefit ohnivem. To je píča. Kurva. Sraný granáty.
No dobrý, to nejhorší už máme za sebou. Už se neumřu. To je dement! Pomoc! Kamina. Jsem dostal. A Ancient Charm, co to kurva? No nicméně konečně můžu nahoru takhle. Konečně po takový době. Mají to dobře opevnění, to se musí nechat, protože prostě fakt blbě se dostávalo sem nahoru. A přesně to byl ten, to byl účel. Budu plejtovat tyhle ty. Další mrtvý. Co to asi? Pak skempím z toho Talneka. Bude easy. Tak pojď chlapče. Kvůli tobě jsem tady prošel peklem. Alright. Now I just have to reach its head. Moment, ale jak jako? Každý má to lezení jinak, to mě sere. Přeci když už udělám něco takového, tak každý by měl mít to lezení stejný, ne? To se vždycky dalo dostat nahoru. Psí. Psí. A je to tady! Jej! Teď to sem máme i uložený možná. Bomba. Nicméně ještě jsem říkal, že tady pokempíme trošku ty týpky tamhle. Ty. Dobrá trajektorie těch šípů. Ty vole, to jsem mohl taky, jej, to jsem mohl taky udělat potom. Do prdele. To mi všechny pomráčilo tady, nebo zabilo, nebo tak, prostě. No nevadí. Heal potion, paráda. Když si jen tak najdete heal potion, to je. Neumřeli všichni, jak jsem udělal ten výbuch náhodou. Protože to tak minimálně vypadá. Že nikdo není, že jo. Vypadá, kdyby si měl odrazy od týdně, jak je to. Ne, nevím. Whatever. Tak, koukneme se, co jsme si to teda všechno vlastně v podstatě objevili. A tady to máme, tady sem půjdem dneska asi. Co je kurva tohle? No. Takže to je parádní. Fakt, fakt mega. Objevený, ho. Tohle je co? Tohle je další, jakoby... Tohle, že jo? Jo, takže tady je další. No kolik toho neku tu ještě máme? Protože... Už jenom jednoho? To je blbý. To
je málo, to chci víc. No nicméně, jako jo, no. Proč? To máme najít toho Olina, ale to mě nezajímá tak nějak. Teďko. Čím máme mom. Já jsem si ale minulý mom tam brávo, oni mě ho zabili. Tyhle, to snad není možné. Nebo ne, nebudem dělat teďko tohleto, zkusím udělat nějaký úkol ještě. Corrupted zone. Jo, to je tohle, to je jasný. No, máme takovýhle úkolů prostě. OK, to je docela po cestě. Do prdele. A? Ou. Oh. Si děláte prdel, ne? To je docela daleko, jako. To je docela hodně daleko, abych tam šel takhle mimo. To ne, abych tam šel celý díl. Tohle. Tak něco, kam se můžu přemístit, no? Třeba tohle, to dobrý, OK. Tak začneme tady a půjdeme postupně k dalším. Příště já se samozřejmě někam mrsknu, třeba tam na ten kraj a pak zpátky. Nebo třeba dorazím k tomu cvičišti a tam bude vohýnek, tak pak budeme moct udělat to cvičiště a úkol a další díl budeme moct udělat tu hrobku nebo nějakou tu svatyně nebo tu továrnu na ty stroje, takže výborně. Vymyšlenost. Ale určitě nepůjdu tak ty vole 2000 v díle, když ty vole 2000 jdete tak 20 minut minimálně pěšky. A jedete to, no, to není zase o tolik lepší. Tak, šup, načti se. Dlouhý načítání, fakt jo. My father died in the Sun Ring because of Jiran. Yet Avad laid a memorial there. Zrušíme si tu hrobku, protože to mě hrozně mate. Vyval, to si děláte prdel. No to ne. Já se tam nedostanu, že? Ty vole. Vidíš? Jo, dobrý. Už jsem myslel, že... This must be the Shrine of Kings that your mom told me about. You won't get in there. That dried up old prune in a robe sees to that. I can be persuasive. But what does an Osirom want with a Karja shrine anyway? It reminds me of someone. Gone 2 years now. But try me. I had a lover. Worked on monuments to their bastard king. The Karja gave me back his broken bones, but what use are they? They won't. And seeing a statue of the Mad Sun King will? I need to see his work again. The marks his hands carved. The set of the metals they hammered. That's the soul of him. But that shriveled up old priest won't let me near it. I'll see what I can do. Every time I turn away, child, the abiding Jaham... If you want to be alone, go someplace else. Others want to pray here. Defile it, you mean? Yet another debasement of what was once pure. Truly, our tribe has lost the light. Our king is false, our temple is corrupt, and our soldiers weak.
I thought Avad taking the throne was the Sun's will. The boy dishonored his father to kill a Sun King. And how many more would the mad Sun King have killed if Avad hadn't stopped him? The Sun called for blood. You called the temple corrupt, but aren't you one of its priests? They call themselves Sun Priests, but they have no authority. Yet those who gave their whole lives to the Sun's service are shamed. So that's what this is. A tantrum? You know nothing of our rights, and yet you... Enough. I'm done arguing with you. Stay or go, but I won't allow you to keep others away. I am here by the will of the Sun. You don't believe in the throne, the priesthood, the army, or the city, so I guess you have no authority here. I have the authority of the Sun! Then call it for help. No one else will listen. There'll be a reckoning. You'll back away from... Hard as it is to admit, I'm going to need to decide which we like better. The cards are nothing else. Steel to my soul will teach them how to hold their liquor. He gave them the best work he'd ever. They defaced it because they hated what it stood for. They defaced a thing slaves like him lived and died. Short-sighted bastards, the lot. I thank you for. I hope you can find me. I wouldn't know. Okay, that's not celý hotový už, ne? Výborně. Tak, můžeme jít dál. To byla banda debilů, ty kněží, ach jo. No, prostě normálka, no. Nic netypický, 543 a 353, každý je na jednu stranu, že to ono, já si moc nepomůžu, no. Prostě to pak budu muset odejít celý. Proč já nemám žádnýho toho mounta? Rád bych udělal toho posledního Tolneka, protože za to dostanu další bod. A XP samozřejmě. Zatímco za tenhle ten quest si nejsem až tak jistý, kolik toho dostanu. A, bohýnek, výborně. Máme ho objevený, máme. A, viděl jsem tam zvířátka, který mi dávají roadheadi, tamhle ty. Ja. Ty můžu mountit. Lav, kurva. Blížím se k tomu vůbec, to hajzlo. This must be the sun's prime. Maybe the Nick wants to paint his mark. Vidíte, jak se to furt zdaluje? Konečně. Ty vole, to je ale debilní, kurva. Můžeš se skočit.
Děkuju. Mě zase zabiju tam, mám to, že jo, ty buzeranti, zasraný vole. Lítací, kurva. Ty vole. Prostě oni furt budou střílet tyhle hovna, ty vole, ten týpek asi ani neumřel, ten jeden. To je prostě ty vole. Zase. Jak na ně mám asi střílet, když ty vole prostě. Ach jo. Tak dělej. To si děláte prdel. Nenechám tě foukat, jen ty zarante. Proč nehoříš? Sráči, vole. Sorry, bruch, koní. Dobrý, ten už asi se pošel. Děvečko. Cípni. Dobrá. Díky. Tak a teď ty jeden, ty už nebudeš takový problém snad. Celé životy mám. Hajzle. Jak to, že nehoříš? Ah! Nasrat. You were a better hunter than I. I'll paint the mark while the spirits of the Glintocks linger. There'll be more where they came from. Yes, there will always be more machines. Their spirit, that's why I must leave the story. A monument to our vanished, the machine. You have my thanks, hunter. Paráda. Tak, a teď to poslední. Mám koníka? Nemám, tady je. Ne. Fuck my life. Do prdele. To mě sere. 206, já jsem chtěl mapu. OK. Nemůžu tam portnout, takže tam musíme dojít.
Okay. Kovan, to není tak daleko, ale stejně. Zase už jsem takovou dobu nenašel žádný... Hardy little plant. You'll help. Žádný healy prostě. Ne, furt jenom nějaký posraný bylinky. This is where the Otaru wanted to say her goodbyes. Oh, ne. Oh, come on. They're scanning for me. Oops. Že bys mohl třeba bouchnout, ale ono asi nic. Bum. Ne. Nevím, proč se nevybouchne, ty vole. Bylo těsný, kurva. To mě tak sere, jak se tady sekáte vo všechno prostě. A oni tím pak klidně proskočí, víte co? Aha, tak jo. Co se tam zase seknu o kamínek, ty vole, prostě. Proč to neobskočí, prostě, proč to neudělá okolo, no to je jedno. Ach jo. No teda vysvětlete mi proč, kurva, nevybuchnu. Red light means trouble. Třeba vybouchnout už, ty vole, ne, prosím. Jo, prdele, děláš prdele, že jsi mě trefil, že jo? Že to nemyslíš vážně? Tady máš ty buzerante, aby ti komponenty opadaly. Trochu mu upad ten vocas už, ty vole, konečí. Nevypadá to. On mě zabije zase. Ty vole, já začínám dostávat nerva na tuhle tu hru, ty vole. Fakt. Fakt jo.
To je šílený prostě, co se tady děje. Občas ty vole... Proč zase tyhle ty nevybuchují? Já to furt nechápu. Mají normálně vybuchovat. Zase ty dva předtím, co jsem tady zabil, tak prostě jednoduše vybouchly a nazdar. Ne, prostě, já jsem, vole, jiný, já nevybuchuju, vole, do prdele. Oh boy. Ho, ho, ho. Přímo do držky. Dobrý, ne? Tak. Můžu třeba začít hořet na něj, když nemá ty komponenty, ale prej ne. Tak pojď, chuj, já ti dám horní, ale pěkně sundavák. No, možná taky ne. Sevině, vole. Která teda být ve vodě s ním nechce. Ty vole, kde... Ten druhý byl neočekávaný teda. Trošičku. Kurva, on ho neví. Ty vole, zase. Ty vole. Not good. Not good. Vyskoč. Vyskoč, pláv něco, ty vole, dělej. No. Heureka, ty vole. Oh my god. I'm hating. Za komponenty, vůbec nic, jak to koukám. No tam když skočím, tak umřu zase. O ne! Děvko! Dobrý. Ne! Ty vole. Lidi. Já jsem pasaraný. To snad není možný, ty vole. Jak... Ty vole... To je tak úplně první věc ze všeho. Bych potřeboval jim potřebit tu... mrazivou kundovinu, protože prostě... Jo. Přesně tohle. Já tak nějak netuším, jak se mi to povede. Prdele, vystrč tu hlavu. No.
Neskutečný. Fakt tohle to ty vole. Já nevím, co mám dělat. Abych je nějak normálně zabil, prostě, protože jsem nějaký moc silný. Jako to je mám prostě jenom uvohňovat. Jako šlo by to, že jo, ale to je prostě... To je prostě člověk, to chce udělat nějak líp, kurňa. Hezky. Hezky, to by se mi mohlo hodit na něco. Alebo taky ne. Tak jo, no, tak chcete uvohňovat, tak budeme vohňovat, no. Easy. Jasně, pohodě. Nenávidím vás, víte to? Rychle to mě vysvětli. Nevíš, veď? Nevíš, já si myslím. Dobře jsem se schoval. No, they're hunting me. Jsem pochopil, uděláme to snadnější, já ho overrindu a on to prostě pobije. Snad. Ok, ten náš vyhrál. Na pohovku. Je mi líto, kámo. Nemůžu s tebou nic jiného dělat. Teď potřebuji, abys... Let's get this over with. Přijde mi já vůbec správnej šíp, ty vole, na to. Mi přijde, že to mi teď vůbec nic nedělá. Ale jako jiný tady nemám, no, takže to bude on. Chtěl mi skončit. Ale už jsem mu do toho dal 3 rány. No nic, tohle nemá cenu. Takže po mně víš, jak to? V takových případech si vždycky přijdu úplně neschopnej. Protože prostě jak může být těžký zabít dva snapmavy, ty vole, kurva. Prdele! Vole, do hajzlu. Podívejte, kolik mu to ubralo teďko ten oheň, ne? Hej, tě mám krásně. Thank you.
Vole, jak? Co to máš za kombo? Chcípni už na ten oheň, vole. Bože. Here we are again, where we never left. Ty vole, to byly takový hovna. Už nikdy víc. Prosím. Co, můžu s tebou mluvit? Halo? Děkuju. When we fled from our cages during the liberation, I tore through this clearing. I don't want to wreck. I understand. The seeds will be split. Escape. I'll tell her it was I who died here and became a and she who still lives in every time of planting. What is it? There. Her bracelet. Do you need to be alone? For the first time. Jej, hotovo. Dá se tam někam přemístit, výborně. Ale ne sem. Ani sem. Ani sem. Dobře, takže sem. Máme tam dva úkoly, takže už stejně máme 42 minut, takže to ještě stíháme, pohodě. Dobrý je na tom horizontu, že to nerendruju, takže to jenom nahraju, je to, takže 42 minut, nebo 31, tam už je to jenom otázka pár minut. Ale ty vole, tenhle úkol to bylo šílený. Nechápu, proč jsou tak těžký. Oni asi to tady skýluje nějak s levelem, no prostě. Že čím větší máte level, tak tím větší jsou oni level, nebo jenom to, že oni jsou větší level občas. Fakt nevím, ale třeba nechápu, proč vůbec nebouchali. To by mi tak pomohlo. OK, jak je to daleko? Tak kurva kudy, vole. K výtahu? Ne. So you've come back to the temple. I was invited back. The priests wanted to hear what I had to say about reconciliation with their listening. At least they... Because of what we did? What you did. It was for the mourners. I... You set them on the path. Perhaps a red robe would... Not me. Besides, your temple doesn't even take women. We would be richer if we did. Go in light, my friend. And let the sun cast your way. Thank you, Naman. Paráda. Tak a teď máme ještě jeden úkol hotový prej, tady Hunter, něco. Jo. 50 kroků jenom, to je dobře, to je dobře. Able-bodied adventurers, preferably with no friends or family. Ještě máme nějakou truhličku, úplně. Jsou blbý věci, ty vole. Já fakt nechápu, proč nám to nedá občas nějaký to zajíčí kost nebo takhle, aby jsme si mohli vylepšit tu carry capacity. Ne, prostě to musíte jediný nalovit, protože prostě na vás mrdají. Talana. Always. Greetings, Sunhawk. I hereby sponsor Aloy of the Nora for membership in the Hunter's Lodge. No. Look at her. She's lowborn. She has fulfilled the requirements. And Sun King Avad, would you like to take it up with him? The word of the Sun King is indeed law. Do you, Aloy of the Nora, pledge to act rightly? I do. Members of the Lodge, even though Tarkus is barely cold, I present to you Aloy of the Nora. To the hunt! Sponsoring an outlander. While you make meaning. Nice. This is... Now that you're a thrush, you should improve your reputation. Why don't you hunt down a Thunderjaw and a Stormbird? You want me to go trophy hunting? You're not just any thrush. You're mine.
But what about Red Maw? I will find him. And when I do, I expect you to be there. Paráda. Dear Blato. Oh! Nice. Nám to dalo zbraň. The blast of compressed air and from... To je hustý, ale v podstatě si nemyslím, že je to lepší než cokoliv, co máme, protože... Ty vole, nevím, no. Tak abychom si to nasadili, že jo. Takže místo toho ropecasteru by to bylo asi dobrý, protože přece ten ropecast zase až tolik nevyužívám. Ale zase budu muset měnit mezi ropecasterem a tím, když budu hantit ptáky, protože ptáci se nejlíp zabíjejí ropecasterem. No, tak zatím to tam dáme a uvidíme, no. Takhle tohle, no. Uvidíme. Level ještě furt nemáme. A tenhle ten úkol si dáme příště. OK. OK, takže jo, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší a vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.